Můj pán se jmenuje Charles Albright. Narodil se v 1933, byl adoptován v pouhých třech týdnech svého života. Nikdy se jako nedozvěděl zcela jistě, kdo byla jeho biologická matka, ale tak nějak jako se dozvěděl, že to byla studentka práv s pěknou budoucností před sebou, dokud se ale tajně nevdala za dalšího studenta a neměla Charlesa. Její bohatá vina, hlavně tatík, co se tak jako dozvěděl, tak ji přinutili k tomu, aby dal dala k adopci, protože ho nechtěla potratit. Jinak by ji odstřihli od celé familie, od fondů, od budoucnosti a hlavně od její budoucí kariéry. A také musela anulovat to manželství s tím studentem, protože jim to jako nevyhovovalo. A jeho adoptivní matka Del byla přehnaně ochranářská, by se dalo říct. A její milující povaha měla hodně temnou stranu. Neustále nutila Charles se převlékat, a to i třikrát denně, aby ho udržela čistého. Bála se, aby nechytil obrnu. Kdyby se dotýkal jako divných věcí a věcí, kterých jako neměl, tak se rozhodla, že jako odstrašující příklad ho vzala do nemocnice, kde byli hospitalizováni pacienti s obrnou a museli být v zařízení, kterému se říká Iron Lungs. To je takové potrubí, když si to jako představíte, kde vám trčí jen hlava ven a, a, možná i jako ramena a v tom potrubí se udržuje podtlak a vlastně to jakoby natahuje. Prý to pomáhá na tu obrnu v těch letech kolem toho 1930, 1940 těch zařízení bylo přes pět tisíc. A tom, to je Charles vlastně se svou adoptivní matkou a otcem a on jak je malý a jako, jako dospívající. On byl celkem jako inteligentní, jen její trestání Charlese bylo celkem extrémní. Jednoho zamřela v malé temné místnosti za to, že žužlal její krejčovský metr. Jen prostě za takovou jako capárnu. Když se odmítal zdřímnout, po obědě, tak ho přivázala k posteli a prakticky ho přinutila k tomu, že když už tam je, tak se může jako vyspat. Učila ho v pozdějších letech, aby byl úctivý, hodný, obětavý a aby měl obzvláště úctu k ženám. Učila ho slušnosti i co se týče sexu a označovala soustavnou touhu jeho adoptivního otce za úbohou a neúctivou a dokonce urážlivou stala mu za zadkem prakticky celý jeho život. A když měl rande, když už byl o něco starší, tak dokonce zavolala, aby rodičům té dívky, aby je ujistila, že Charles je slušný chlapec. Takže úplně jako blok, no. Co pak si chtěla? No, chtěla jsem říct, <laughs> že předpokládám, že všechno tady ta výchova klapla a proto se tady o něm dneska bavíme. Přesně, byl to slušný chlapec až do konce. Nutila ho denně hrát na piano, jako každý den minimálně hoďku prostě ho, ho posadila k pianu a hrej. Učila ho sama jako mimo školu matiku, čtení, psaní. Tlokla to do něj tak moc, že na základní kolem byl přemístěn o dva ročníky výše. Takže ten nátlak na něho byl ohromný a trvalo dekády, než se to potom jako nějak projevilo. Další věc, co Charles a jeho matka dělala, bylo taxidermy. Preparování mrtvých zvířat. To není úplně dobrá činnost, když se dospívající kluk. A ještě to jako dělali tak, že jako nepreparovali třeba od lovců nebo od nějakých takových jako lidí, ale když jeli po silnici a viděli přejeté zvíře, a nebo nějakým způsobem jako sražené nebo poškozené, hlavně jako kočky, psy a tak, tak je prostě vzali a ta matka už sama jako naučila, jak použít nůž k tomu, aby otevřel tu lepku ležící, aby vytáhl ten mozek a speciálními kleštěmi a vyřezávacím skalpelem, aby vytahoval oči, tak aby nepoškodil ty oční důlky, aby se to dalo potom pěkně naaranžovat. Co jsi dneska učil? Matiku, češtinu a taxidermii. Samozřejmě to, co se s ním neslo až do dospělých let. Hlavně ty oči, ty si zapamatujte. V tinežerovských letech se začaly projevovat trošičku průsery. Byl začen za nějaké malé krádeže, za nějaké jako napadení, nic extrémního. Jeho probační úředník, který se později stal psychologem, poznamenal, že když Charles říkal nějakou lež, tak si ve skutečnosti v sugeroval, že mluví pravdu a díky tomu se stal excelentním lhářem. Když odešel z domu na školu, tak byl opět zatčen, když byl chycen s partičkou svých kumpanů, jak právě dali obchod. Původně chtěli vykrast jeden, ale vybrali i rovnou tři, když už v tom jako byli. Jeho ochranářská matka a je zase na scéně a prosila soud, aby ji ho nechal zastupovat jako jeho právnička, i když na to neměla vůbec žádnou jakou školu. Samozřejmě ho uznali jako vinným a znovu škemrala ten soud, aby si ona mohla odsedět ten trest za něj, přičemž ten soudce si zaklepal na čelo a mladý si své 18. narozeniny odseděl. Po propuštění si řekl, že se dá na rovnou cestu a nastoupil zase na školu. Sice byl celou dobu třídní šašek, a jeden jeho vtipek měl trošičku temnější podkres, který se s ním ponese vlastně na konec tohoto vyprávění. Jeho kamarád se totiž je, rozešel s přítelkyní, o které se vědělo, že má krásné oči. Charles našel všechny její fotky, které u sebe měl ten jako jeho kamarád a vystříhalí oči. A ty vystřížené oči potom nalepil různě po chodbách školy. Všichni si mysleli, že je to hrozná nasranda a nikdo si nevšiml tehdy, že je něco špatně, že se v něm něco probouzelo. Pohroval si i jako s myšlenkou pan Charles, že by šel na medicínu, ale upřímaček to hrozně pokazil a jako nedal to, ale vůbec. On jako neskutečně na to nebyl prostě připravený. Místo toho vzal svou školní přítelkyni a přestěhovali se do Arkansas a tam nastoupil jako učitel na střední školu. To měl ale jeden menší zadrhel, protože Charles zlhal v jeho přijímacích papírech a dokonce některé sfalšoval. Když se to projevilo, co se prostě projeví, že nejsi vystudovaný učitel, tak byl potichu propuštěn. U soudu se potom přiznal k podvodu a dostal rok podmínku. A to, aby se vyhli se svou ženou jako veřejné potupě, tak se odstěhovali a začali znovu znovu, znovu. Jeho žena si cenala práci ve škole jako učitelka a Charles to teďka střídal. Byl návrhář pro výrobce letadel, i to ilustrátor pro patentovací kancelář, tesář, výrobce baseballových pálek, nakonec si dělal dokonce licenci jako barber a tam se s jedním zákazníkem dohodl, že za 250 dolarů namaluje portrét jeho ženy. Kecal tomu zákazníkovi, že je to excelentní malíř, že má pevnou ruku a tak. Týdny se cukal před tím zákazníkem, že to ještě není hotové, že mu chybí nějaké jako dokončení nějaké poslední tahy. Ten zákazník se nenechal balamutit dále a vydupal si, aby aspoň víl ten obraz, ať ví, co ho čeká, protože jako Pár dní mu zbývalo do oslavy té jeho ženy. Když uviděl ten obraz, tak byl zděšen. Obraz byl nádherný, ale na tom portrétu chyběly oči. Bylo tam bílé plátno. Takže zase ty oči. Charlesova první oběť, teď trošku jako poskočíme, byla nalezena v prosinci 1990. Já jsem schválně neuvedl žádné jména, protože můžete si najít ty fotky. A za prvé jsem je tu jako nechtěl dát a ani nemohl, protože by se vyzerušili kanál. Byla to prostitutka. Byla nalezena poloslečená, její krk a hrudník byly pohmožděny z toho, jak ji Charles zmlátil předtím, než ji střelil do hlavy. Policie si myslela, že přišla paní, došlo k nějaké potyčce, nic extra. Policie jako neměla nic, žádnou zbrán, svědky ani jiné důkazy. Její jediné vodítko bylo nalezené až při pitvě, Charles totiž zavřel oči, jak tam tu slečnu nechal jako ležet. Takže si policisté nevšimli toho, čeho si všiml pan doktor v Márnici. přitom jak chtěli zkontrolovat její oči kvůli nějaké jako identitě, tak rozlepili ty oční víčka a zjistili, že tam není očičko, ani jedno. Oči byly vyjmuty, teda oči nebyly vyjmuty neodborně, nebo hrubě. Vyhřizli oči tak, aby nepoškodili zase ty oční jamky, tak jak ho to učila jako ta mamka. Policie po tomto zjištění hned zavlala FBI a ta tento přidělala do mezinárodní databáze, aby zjistili, jestli se nějaká taková oběť už někdy náhodou neobjevila. O dva měsíce později zautočil znovu. Druhá oběť byla nalezena ve stejné ulici jako ta první a byla stejně zřízená. Byla zbytá, napůl půl slečena a střelena do hlavy a do hrudí. Dalšího koronera malem klepilo, když si všiml, že i ten z té slečně chybí oči. Policie se bála toho, aby šla s tímto tím případem do médií, aby se vrah jako nepřemístil, anebo aby se neschoval. Kvůli toho, že nic ale neměli, tak neměli moc jako na vybranou. A šli do médií s tím, že na ulicích řádí vrah a zaměřuje se na mladé ženy a na prostitutky. Vynechali detail o odebírání očí. Bohužel ten detail někdo ale líknul. Zatím se vyjedlo, že to po někom s expertními chirurgickými znalostmi a že je znám u místních prostitutek, protože k němu bez ostychů jako nastupují a on si je může kdekoliv odvést. Ono tehdy prostitutky měl většinou nějaký vytipovaný motel, ne, byt, kam se chodilo s těma, těma pánama. Snažili se zaznamenávat všechny auta, co zastavili u prostitutek v okolí, ale to nikam moc jako nevedlo. Prostě jako nemůžeš sledovat každé auto, co zastaví u, u chodníků. Že? To Charles byl zatím v suchu. To 19. března bylo nalezeno další tělo. Bylo nalezeno bloku od místní základní školy. Ta prostitutka byla jako taky celkem známá mezi těma jako prostitutkama, ale šlapala v jiné oblasti, než ty předchozí dvě a než tam, kde byla jako nalezena. Stalo se přesně to, čeho se policie obávala. Zvrak změnil svou loveckou oblast, tělo bohužel našli jako první školáci z té základky, skácenou a celou od krve s modřinami, zlomeným nosem a dvěma střelami ze spod a nějak jako ze šikma ze zadu do hlavy. Charles udělal ale chybu. Spěchal. Nechal to za sebou špičku vyřezavacího skalpelu. Noviny o další vraždě se dostaly ven a prostitutky se schovávaly a dokonce ji utíkaly z města. Jedna z prostitutek to odmítala odjet. A nebo se i jako schovávat. To Charles k ní přijel v autě, když byla zase v práci. Ona bez ostychů zase jako nastoupila, to Charles se brozil a ona mu řekla, aby zastavil u nedaleko. On odmítl s tím, že má tiché místo, kde je nikdo nebude rušit. Panika na sebe nenechala dlouho čekat a začala na něj hřvat, aby zastavil jako okamžitě, že chce prostě ven a když ji jako odmítal, když ji udeřil, tak vyštrachala od někud pepřák nastříkala mu ho do očí a když on zastavil, protože nic jako neviděl, tak utekla z auta. Než stihla jako utéct, tak Charles na ní zařval, že jí dostane a že dostane všechny prostitutky. Když vypravila tu historku na policii, tak si policajti uvědomili, že před časem tam byla jiná prostitutka, která byla ale známá tím, že si vymýšlí. Ale problém byl v tom, že popis obou pachatelů se shodoval. Na policii zavolala žena, že její kamarádka ji představila svého přítele. Nic divného, ale ten přítel měl v garáži velkou sbírku vyřezavacích skalpelů, což ji jako vyděsilo tím, že ve zprávách byly ty zprávy o tom vrahovi a tak dále. Policisti si spojili fakta a ukázali Charlesovu fotku dvěma prostitutkama. Obě nezávisle na sebe potvrdili, že je to on. 22. března ve dvě hodiny ráno svat jednotka vtrhla do Charlesova domu. Jeho manželka v polospánku vylezla z postele a začala ječet, když si uvědomila, že jejího může v tichosti a spoutaného táhnout po, po, zemi ven a do auta. Soud byl naštěstí celkem jako rychlej, i když důkazy byly jako nepřímé. Charles byl chytrý a nenechával za sebou žádnou den a ani nic moc by ho jako usvědčilo. Nebo aspoň si to myslel. Usvědčili ho z vraždy jen jedné prostitutky, té ve které se našla špička toho skalpelu, protože to byla stejná značka, jakou používal on, a tím pádem si to tak nějak jako spojili. Na doporučení soudu i poroty dostal do životí bez, bez možnosti propuštění a doteď říká, že žádné oči nevyřezával, že to dělali ti policajti, aby nahypovali ten případ. A někteří mu dokonce přezdívali Jack the Ripper, protože vyřezal prostitutky. takový fun fact. Takže on házel na policajty to, že si odnášel ty oči. A když se ho někdo jako zeptá na ty oči, tak on říká, že jako neví, co s ním je, že on to jako nedělal. A ty oči se teda nikdy nenašly, jo? Oči se nenašly. Jako těch spekulací, co se s nima stalo, je na internetu tolik. Asi si je dokážete všechny jako představit, jo? ale jako nenašli se. Nebo aspoň jsem jako nedokázal já vypátrat, že by se někdy jako našli.